Čau, já jsem se Neček 11 z Gamekeepers CZ a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farmers Dynasty. V minulém díle jste viděli. Ale jo, je to určitě Building Depot, tak mohli bychom se tam aspoň autobusem podívat. Takhle můžeme přestavit ten barák, hej, to se mi líbí. Pak tam samozřejmě dáme i nějak tu omítku. Ho, catch the fish. Oh, fish. A máme přívěs. Yes. Hodně jste si psali o další díl, vím, že minulej týden nebyl ten díl, ale byl to proto, protože jsem už to nestíhal natočit, jelikož jsem primárně chtěl natočit Let's Play s Kingdom Come, který předtím vyšlo, takže proto nakonec video s Farmers Dynasty nevyšlo. Každopádně teďkon tady máme konečně zase další díl a jak si asi můžete všimnout hned na první pohled, tak jsme tady už docela dost toho, protože jsme to hráli i ve streamech, tak jsme to dost tady už zrekonstruovali. Není to ještě úplně hotový, ale spousta toho už je opravdu hotová, tadyhle opravená, hlavně náš barák, který je tadyhle, tak to vypadá už opravdu dobře. Ještě tam teda musíme dát střechu, musíme tam dát tašky na tu střechu, ale jinak je to úplně super všechno. A jak si můžete všimnout, tak to máme už hezky natřený, všechno omítnutý a tak dále. Máme tady i třeba opravený to hřiště například a je toho tady fakt jako hodně opraveného, takže už nám toho moc tady nezbývá a bude to tady kompletně hotový. Ještě bude muset někde vyměnit cihly, tady třeba jsem na to předtím zapomněl, tadyhle taky, a pak to zase bude muset omítnout, ale pak už to bude a bude to, myslím si, super. Ale to nevím, jestli budeme dneska dělat v tomhle tom let's play, protože ona je to věc, která je docela zdlouhavá a říkám si, že je nejlepší to asi nechat na ty streamy, auto můžeme třeba kecat nebo tak, třeba ve čtvrtečním streamu teď konce byl, tak jsme to tady opravovali a přitom jsme kecali o x různých věcech, takže to bylo docela super a je to tak nějak nejlepší, můžete se ptát v chatu přitom a přitom tady makáme na té farmě a hezky nám to utíká, takže myslím si, že dneska v let's play spíš budeme dělat nějakou další misi. Dobře, takže se podíváme na to, já bych rád si tadyhle získal ideálně třeba ten kombajn nebo secí stroj. My tady máme tady nějaký úkol, pak máme tady nějaký random úkoly. Tady je x různých jakoby úkolů, ale já jakoby těžko říct, co z toho by bylo nejlepší, protože třeba tadyhle občas máme nějaký, a počkej, old cedar, jo, tohle, tak tohle potřebujeme, tady musíme být, hele. Takže pojedem busem, ať tam nemusíme zbytečně zatím jezdit. Možná tam pak bude muset dojet i tím naším traktorem, ale to nevadí. Zatím půjdem tadyhle nahoru na tu autobusovou zastávku a přejdem tam autobusem, protože ono je to celkově nejrychlejší transport a ať třeba když jsme náhodou zjistili, že tam potřebujeme buď něco jiného dovíst, nebo že já nevím, tam potřebujeme něco prostě ještě udělat, nebo že tam jestli nakonec není dobrá, že budeme dělat jinou, tak ať tam zbytečně prostě nepřijíždíme, protože tím traktorem prostě ta cesta trvá strašně, strašně dlouho. Takže myslím, že to bylo tady, že jo, pokud se nepletu, já se radši podívám ještě, tak už přejíždíme. Ano, tak co pak, počkej, no on je to tak nějak zhruba, ale ne, přejedeme ještě na tu zastávku, která je níž tadyhle, okej, já nevím, jestli nám i plyne čas, když tady jezdí na tím busem, to si teď nejsem jistý, to jsem se nějak nedíval, ale každopádně půjdeme tady kousek a tam se asi dozvíme víc informací o tom, to co to tady máme, to je nějaký, nevím co to tady je. Je to tady zahrazení takhle, to není jako pole, to je nějaký, mě to připadá nějaký pozemek, kde by se dalo něco pak postavit. Kdo ví, třeba tady plánuju potom něco, že se tam přidá, že si budete moct koupit nějaký pozemek třeba na nějaký postavení něčeho. Těžko říct. Alebo tam prostě plánuju něco přidat, tak to zatím takhle ohradili, jakože nějaký třeba nový obchod nebo něco takovýho. Ale zatím to tam prostě není jenom, to je taky možný. Jo, jinak Farmers Dynasty už předtím bylo přidaný zpátky na Steam, tak jsem si říkal, dobrý, v pohodě. Jenomže představte si, že to tam vydrželo, já nevím kolik dní, možná tak 5 dní a teď to zase už odstranili, takže nevím, co je tentokrát za problém, teď fakt nevím, co tam je za problém, ale jako chtěl bych, aby to bylo brzo už v pohodě zase, no, abyste si to mohli nové kupovat. Co to je za šílenou hudbu najednou? OK. Sure is. Why ask? Is that cedar over there yours? Jo, no, to bychom chtěli. Sure is. Why ask? I just moved in, and I could use a cedar, even as old as this one. To by bylo fajn. Let me think. Perhaps if you help me, I can help you. No tak jo, no. I was hired to plow a field nearby, but I can barely move my legs today. What if you plow it for me? Já jsem doufal, že bude potřeba opravit farmu spíš, teda, protože tam nemá ani střechu, ale tak okej, no. And then fix these two greenhouses for me. My ma will be so happy. No dobře, tak ještě do toho budeme opravovat.
free. Sure, you got a deal. OK, co máme dělat, no? All right, good luck. See you around. Nevím, co bychom dělali, kdybychom řekli, ať si to udělá sám. Tohle asi nechtěl opravit, že jo? On chtěl opravit jenom tadyhle ty skleníky, že jo? Myslím, že jo. Tak, co se dá dělat, no? Tak já to rebuildnu. Naštěstí máme nekonečné materiálu. Tak já začnu hele těma skleníkama. Ať to tadyhle rebuildneme a pak budeme muset... co to říkal, že potřebujeme zorat to tam potom ještě? Poudu field, ano, musíme pak zorat tamto pole. No tak dobře, no. Tak budeme muset sem před traktorem. To nevadí. Já jsem tak nějak čekal, že nějaká práce na poli, že asi bude potřeba udělat, tak snad aspoň nemám moc velký pole. Ale pak už budeme mít konečně sečí stroj, budeme moc zasít. Akorát, že ono tady od začátku máme dvě pole, kde už máme vyrostlou sklizeň. Takže bychom potřebovali kombajn. No já doufám, že potom brzo narazíme na nějaký kombajn, abychom ho mohli získat, no. Abychom prostě mohli to tam sklidit, protože ono to tam možná může i nějak jako uschnout nebo něco, což bych fakt nerad. A nebylo by to úplně dobrý a byla by to velká škoda, kdybychom o to přišli. No tak uvidíme, no. Tak, tady to pořádně rebuildneme celý. Ať je teda spokojený. Si vymyslel zase práce pro nás, tyjo. Ale tak co se dá dělat, no. Jsme mu to mohli možná jenom jakože opravit a ne rebuildnout, ale tak na druhou stranu prostě když máme ten materiál, máme ho nekonečno zřejmě teda, tak proč? Proč ne, že jo? Tak... On tady měl hezky takový asi jakoby lesklý ten kov, nebo to je prostě tou zašlostí, nevím, ale teď to vypadá spíš, jak kdyby to bylo plastový ten skleník. I když je to kovový. No je to nějak asi prostě natřený možná, tak proto nevadí. Ono si určitě stěžovat nebude, doufejme. Jo, počkej, mi bude muset i vevnitř ty regály asi opravit, co? Se obávám, že jo. No tak to se nedá nic dělat, no. Jo, s těma skleníkama je celkem práce, no. Víc, jak je to tady ještě zrezavělý takhle. Tak co? Už to je tadyhle? Jo. Tak. To jsou dva ty skleníky. Vypadá to, že nemá tady žádný další někde skrytý ještě. No je to jakože spojený, ale jsou to asi jakože dva. Doufejme, že jo. Tak jo. Tak, teď budeme muset ještě, tady to mělo urvaný i ten kousek. Tadyhle ty stolky musíme taky celý přestavit, potom ty pilíře, pak tu střechu, no je, to bude ještě práce. Jinak jsem se díval i na streamu do těch našich skleníků, jak to tam vypadá. Jestli náhodou třeba už to jako nevypadá, že by to mohlo už být vyrostlý, ty rajčata nebo co to tam pěstujeme, ale bohužel ještě nic. To už je zase tmá, jo. To je asi tím, jak jsme jeli busem hodně, tak ono asi se opravdu posouvá čas podle mě. No tak doděláme ten skleník a potom se přesuneme autobusem na farmu, pak si myslím, že se vyspíme, to by asi chtělo. No a potom bych to asi viděl na to, že sem přejedeme tím traktorem, ať můžeme konečně taky zorat. Tak jo, to bude asi ideální takový plán náš. Nevím, jestli to dneska stihneme všechno, ale doufám, že jo, protože já už bych opravdu ten secí stroj chtěl. Tak, tadyhle. A tam máme ještě teda ten sloupek. Takhle. Kdybychom to nestihli celý třeba zorat, tak to třeba doděláme ve streamu. Protože já nechci dělat ve streamech nějaký převratný věci, nějaký převratný novinky, změny a tak dále. Nebo získávání úplně nových věcí, ale když bychom měli načatý třeba orání pole nebo tak, tak to by se klidně dalo dodělat ve streamu. Tak, tohle dobrý, s tím, že pak bychom si a slavnostně to třeba převzali a je, už jsme unavený. Jak to vypadá? No moc dobře ne. Chtěl jsem říct, že pak to slavnostní převzetí do secího stroje můžeme klidně nechat zase na let's play. Tak počkej, hele, kde, jo, tady máme ještě sloupky vlastně, to jsem zapomněl. Tak to předěláme taky, OK. No a myslím si, že asi vylezem pak na střechu, tak doufám, že ji zase neproskočíme. Jo, já bych ji proskočil schválně. Je to bych chtěl, abyste tam prostě na frovku mohli zjít kamera a prohodit to. Třeba by vám to dal zadarmo, že by se vás lekl. Ten se cítí, že byste nemuseli nic dělat. Teď mi si vzpomínám, že někdo mi říkal, že ten se cítí tady je prostě. A my se ho můžeme vzít kdykoliv, ani nemusíme tu misi udělat. Ale nevím, jak jsme se ho prostě v úvozovkách vypůjčili. Ale nevím, jestli to jako je pravda, neskoušel jsem to. Tak to můžeme když tak pak zkusit, jestli ho tady uvidíme. Tady bude muset ještě tadyhle, někdo mi psal sice, že tyhle ty věci nahoře, že to je na zalívání či co, ale to fakt není, to je jenom na otvírání těch oken nahoře. Tak, dobré, tam se prostě o to nemusíme ku podivu nijak starat, o ten skleník, tam to prostě roste a hotovo. Tak, tadyhle máme ještě takhle střechu, tak to taky přestavíme, nebo respektive ten hořešek prostě takhle, ten bok té střechy. Tak, tady je předkládám taky.
To budeme muset předělat, jasně, tam je to taky úplně zrezivělý. Jo, počkejte, jsem dal střechu rovnou. No, teď už si to vzpamatovalo, jakože co konkrétně jsem chtěl teda opravdu přestavovat. To jsem rád. To jsem rád, že to tomu došlo. Tak. Tady teda máme to otvírání, jasně. OK, potom tadyhle. To bude ještě práce tadyhle. Ale ne, už to máme skoro hotový, si myslím. Tadyhle. Další otvírání. Jo, já si myslím, že určitě stihneme dneska aspoň část tam ještě zorat. Doufejme. Tak. Ještě tadyhle. Tak. Jako někdy můžeme klidně i nějakou část třeba té přestavby toho našeho baráku udělat v Let's Play, když byste chtěli. Protože... abyste zase viděli i v Let's Playch, jak tam probíhá ta přestavba. Ale spíš jenom takový načnutí něčeho třeba a nedělat to jako celý, tou přestavbu tam určitě. Já jsem teda původně, jsem si schválně to říkal, že dobrý, tak dneska uděláme nějakou práci na poli, jenomže on po nás chce tadyhle tu úpravu. Samozřejmě mohl jsem nejdřív jet na pole a tohle to nechat na stream, když mi to tak jako se nad tím zamýšlím. Ale tak co už, jako když už to jsme se do toho vrhli, tak asi to doděláme tadyhle a uvidíme. Nebo ještě chvilinku na tom prostě budeme dělat tadyhle a potom to když tak doděláme v nějakém streamu tadyhle ten servis toho. Tak. Ono nestačí opravit náš skleník, ale divím se, že teda chtěl po nás opravit skleník a že nechtěl opravit třeba střechu toho domu. To možná je možný, že potom bude nějaká další mese tam třeba, kde budete moct opravit. Počkej, tady jsme to nějak vynechali, ne? Jo, tady jsme to vynechali. Je možný, že tam naskočí potom u něj nějaká další mese, kde třeba budeme moct potom nějak celkově získat něco dalšího, nebo prostě nějakou finanční odměnu aspoň. Čekej, co se stalo zase? Tady to nějak, tadyhle, OK, dobrý, v pohodě. Tak co ještě? Tady už to není? Třeba asi ne. Tady už je zřejmě nová střecha, já se popravdu stejně pak, ale budu muset asi dát tam něco, abych to jako viděl. Čekej, tady máme ještě ten bok, potřebujeme. Počkej, já si vylezu na ty stolky, ono se bude líp pracovat. Jo, to je ideální. Že nás to nenapadlo dřív, nemusíme tam být ze zdola a natahovat se, stačí vylézt na ty stolky, takže dobrý. A vypadá to, že nás snad unesou, protože jsou pořádný kovový tadyhle, takže dobrý. Tak, no tak tu stranu pak uděláme potom. Jo, to už máme skoro. Myslím si, že teď nám nenaskočí ani jako, že už to máme kompletní, protože oni počítali s tím, že nejdřív půjdeme na to pole. Tak, ale tak potom, až tam bude hotová ta první část, tak asi tam naskočí jako, že udělá tohle a vzápětí, že to je dokončený úspěšně. Teda doufejme, pokud se nám to teda podaří úspěšně dokončit, samozřejmě. Tak. Dobrý, tadyhle ještě. A. Ještě kousek. Dobrý, a tadyhle. Takhle. To jsem ale vynechal tadyhle tu střechu, ten kousíček té střechy. Tak. Tak, už by to ale vážně mohlo být. No dobrý, podle mě už to je. Snad to teda je opravdu všechno, ale myslím si, že jo. Že jsme nic nevynechali. Takže, tak jak jsem předvídal, tak nám to tady hned asi neřekne, jestli to už je teda hotový nebo ne. Počkej, já se podívám nejdřív kudy, počkej, tady jsme, jasně, půjdeme, hele. Jo, půjdeme tady dole doleva, jasně. Počkej, tak já vyjdu sem, to má dobrý, to má dobrou formu tady ten plot, tyjo, a všechno. Docela kvalitní, jako. Tak jo, hledem na tu zastávku busu, ať tam dojedeme domů, protože už jsme opravdu tam unavený, tak ať se můžeme vyspat v pohodě. Tak, a tady je pak to pole, OK. Víte co, když už jdem kolem, tak se na ně jenom podíváme. Jo, OK, no, opravdu to bude potřeba co dát. Tak jo. Naštěstí na to vybavení už máme, takže můžeme být v klidu. Tak, ještě kousek. Tady je někde zastávka, sice ji teďko nevidím ani. To je ještě tamhle vzadu. Nebo to je tady prostě random nějaký plácek a není tady ani žádný přístřešek. Ne, to je podle mě tamhle to. Jo, asi jo. Tam je nějaký kostelíček další. A tady letí pták. Wow. Mě by fakt zajímalo. Napište do komentářů, jestli náhodou nevíte někdo, proč znova to je odstraněný z toho Steamu. To Farmers Dynasty, protože mě by to fakt zajímalo. Co to zase se s tím jako stalo. Pořád má nějaký licenční problémy nebo něco, no. Přesunuli jsme se správně? Já doufám. Jo, správně. Jsme se mohli přesunout i vlastně nemuseli jsme jí vůbec na tu zastávku, mě to zase nedošlo. Jsme mohli dát M-ku a rovnou dát takhle do toho, do pick-upu třeba nebo do traktoru, počkej. Takhle. No. To by bývalo stačilo, ale tak to už jedno. Není třeba při tomhle rychlém přesunutí, jestli se posune čas nebo ne. A třeba se neposouvá čas ani při tom, když cestujeme busem. To přesně nevím. Tak, nevadí. Vidíte, krásně máme zrekonstruovaný baráky zevnitř, akorát musíme třeba natřít ještě dveře a různý takové věci musíme udělat. Ale jinak je to fakt jako úplně něco jiného ten barák. To je úplně jak nový barák, to tady vypadá. Ten David, tak předpokládám, že půjde taky natřít ještě. Celkově, aby to vypadalo líp, víte co, to je taky odřený všechno. Tak, sleep on bed, OK, tak se vyspíme hezky.
Kolik bude hodin schválně? Ha, 6 hodin. OK. Tak, musíme. Super. Bezva. OK. Ale půjdeme pozbírat vajíčka rovnou. Málo bych na to zapomněl totiž. Půjdeme. Tak. Jo, ten kurník máme taky hezky zrekonstruovaný. To je úplně cenýho. Tak pozbíráme vajíčka, hele. Tak, jo, jsem to nechal zavřený, ještě že neutekli. Jsme diskutovali minule na streamu, že já jsem předtím kdysi slyšel, už ani nevím kde, tu tady těch vajíček docela hodně. Jsem někde slyšel, že by se správně mělo nechat v kurníku vždycky aspoň jedno nebo prostě pár vajíček, aby tam vůbec snášely ty vajíčka, že kdybychom sebrali všechny ty vajíčka, tak by prostě tam už nechtěli ty slepice snášet vajíčka. Ale my to tady nějak hrotit nebudeme, tady se to naštěstí řešit nemusí zřejmě. Ale to je jenom taková zajímavost, která by člověka možná hned nenapadla. Nevím proč přesně to je, podle mě možná, že ty slepice, že potom je jim jasný, že tam jako když snesou ty vajíčka, že tam zmizí všechny, tak když tam nějaký zůstanou, tak prostě si řeknou dobrý, tak můžeme snášet dál, to je v pohodě, tady zůstalo něco, tak tak dobrý. Možná něco takového. Tak každopádně, jestli máte jiný důvod, tak mě klidně opravte v komentářích. Každopádně, máme vajíčka, ale myslím si, že už vajec máme docela dost, já se schválně podívám. 32 vajec, ty krásou, dobrý. Nevím, za kolik se přesně prodají, ale myslím si, že za docela dost. No, můžeme je zkusit prodat tady. Já nevím, jestli se můžou zkazit ty vajíčka nebo ne. Vypadá to, že spíš ne. Počkej, teď. No, tak nejsme ani moc hladový, takže to bych neřešil, ale půjdeme k tomuhle tomu obchodníkovi. Respektive to je nějaká restaurace, tak tam by mohl ty vajíčka koupit od nás, si myslím. No a zkusíme mu to prodat a uvidíme, kolik nám za to dá. Nejsem si teď jistý, ale mám jich 32, to už je docela hodně. No, jako prodali bychom ti nějaký vajíčka, jestli ti to nevadí, hele. Jo, trade. No, peníze potřebujeme, hele. Počkej, tak schválně. 0,40, tak to je docela málo teda. Ale tak, jako co s tím jinýho, já předpokládám, že tam nemůžeme péct nebo tak. Takže asi prodáme ty vajíčka. Ok, a pak se objevily i tady, za kolik je prodává, za 0,60, no tak dobře, no to ještě bereme, no. Tak dá se, no. Ok, tak toto máme. Oh, tady nějaký parfém, wow. Tady všechno možný. Tady toho je. Ok, tak dobře, hele, já myslím, že toto máme, takže jsme jako něco vydělali a půjdeme teď konečně teda pracovat pořádně. Ukazuje nám to tam tu cestu navigace? Ano, přesně tak. Nebo ten checkpoint tamhle, nebo teda ten waypoint. Takže půjdeme asi pro traktor a půjdeme to tam sorat. Yes. Tak tady má, tyjo, tady bychom, možná bychom to mohli garážovat jako. Teda ono už je to u těchto starých starů asi celkem jedno, ale ať to máme hezky urovnaný, tak já to tadyhle zaparkuju někam do garáže, hele. Počkej, já to dám tadyhle. Třeba sem, takhle. Počkej, tak já otevřu vrata. Tak, OK. Tak zacouváme sem. No tak to jsem krásně zacouval na stranu. Nevadí, ještě jednou. Tak, jasně. OK. A, dobrý. Tak, dobrý. Super. Kam nás to zase hodilo? Ach jo. Tohle by mě mohli trošku domakat, hele, protože ono nás to někdy potom hodí úplně někam do háje. Jo, dobrý, už nás to aspoň nehodilo někam lagnutě, takže aspoň že tak. Dobře, no. Dobře, dobře. I vrata máme hezky nový tadyhle. Tak, tady máme někde ten traktor, kde je, počkej. Kam jsme ho dali? Tadyhle ne, jo tady. Dobře, tak tu vlečku si tady zatím necháme, já ji nebudu tady nějak strašně to. A nebo víte co, já to tady otočím. No to asi neprojde úplně tak, no super. Tak já tady zatočím takhle a projdem to sem. Otočím to hezky na silnici. To bude velmi dobrý nápad, počkej. Tak. Jsem se ani nedíval, za kolik se prodávají ryby, ale no tak, to se musíme pak podívat. No tak tohle není úplně dobrý otáčení. Dobrý, takhle to radši uděláme. To bude lepší. Tak, jsem se ani nedíval, za kolik se prodají ty ryby, jestli se to vyplatí vůbec to rybaření, ale myslím si, že moc ne, že by to trvalo strašně dlouho. Asi nejvíce vyplatí určitě asi jako tady něco pěstovat, no. To je asi jasný. Tak já, víte co, já tu vlečku zatím dám sem. Nebudu ji nikam složitě zaparkovávat. Jako mohli bychom ji dát i do nějaký to. Do nějaký, počkej, do tamtý nějaký jakože garáže, ale tak na to se vykašlem. Tak, otevřem, ano, tak a rovnou tady máme teda ten pluh, takže to můžeme rovnou připojit, tak tady souneme. Jo, jinak teď nevím, jestli jsme to říkali v let's playích nebo na streamu, ale já jsem si to vůbec neuvědomil, ale tadyhle máme pak sekačku, tohle to je sekačka za traktor. Mně to vůbec nedošlo, jsem se na to vůbec nedíval, mě to nějak splynulo dohromady. Takže když bychom chtěli potom tady posekat trávu, tak to můžeme i tamtou sekačkou, nemusíme jenom tou ruční. Tak, dobře, tak zavřeme, ať nám tam nefouká a jedeme teda. Jedeme. Tak, já to projedu tudy, jestli tam projedeme teda, ale myslím si, že bychom mohli natěsno tam projet. Jasně, v pohodě.
akorát pěkně. Do z téhle strany nemáme bránu vlastně, když se nad tím tak zamyslíme. To je blbý. To je možná kvůli kombajnu, protože nevím, jestli projede vůbec tou bránou, ale možná jo, spíš, já teď nevím. Těžko říct, jak je velký ten kombajn tady. No možná pak nějaký modernější, novější kombajn třeba, který bude větší, tak ten by tam třeba neprojel. Tak to tam možná z toho bude takhle udělaný. A nebo jen tak prostě. To je taky možný. Tak. Dobře. Jedeme tam. Je to teda trošku štreka tam, nebo respektive ono to není tak daleko, ale prostě s tím traktorem to cestování tím, že je docela zdlouhavý, tak to chvilku potrvá, ale tak co no. Musíme tam dojet, jinak to jako asi nepůjde. No a část tam skultivujeme, asi teda skultivujeme, co dáme. A potom bych to viděl, jak se dělám doprava, abych dal přednost zprava. To víte, jsem správný řidič. Slušný řidič. Každopádně, kdybychom to nesili, jakože to asi nestihneme celý. Podle toho, jak bude velký dopole, jakože myslím, že je dost velký, tak pak můžeme zbytek udělat na streamu, což si myslím, že bude takový ideální. Tak, pak aspoň si budeme moct věnovat zase dalším věcem v tom dalším let's play, co by třeba byl zase příště. Třeba do příštího let's play už bude znova k dispozici Farmers Dynasty. Tak snad to aspoň někdo z vás chtěl si koupit, než to bylo zablokovaný, no, znova. To je jako takový blbý, no, nevím, jak je to možný, no. Stane se. Hold, stane se. Stane se, stane se. Tak, hele, za chvilku jsme tady. Tady je nějaký barák. Musíme zkusit, jestli půjde připojit. A už jsme zase trošku toho hladoví. Můžeme zkusit, jestli půjde připojit secí stroj bez toho, abychom to splnili. To bychom mohli zkusit. Protože pak třeba, co se týká té naší úrady, tak by šlo někde najít ten kombajn možná a rovnou ho používat. Je těžko říct. Já nevím, jestli to půjde dřív, než to splníme, protože na druhou stranu to by se vám tam musela objevit ta značka toho kombajnu. Hele, nevím, tyjo. Protože kdyby to tam bylo normálně, tak byste tam mohli se i přesunout rychle a viděli byste pozici na mapě. Teda, že by se to tím aktivovalo jako od té doby, co tam nastoupíte poprvé. Ale to je divný, protože se vám to objeví tam až teprve, když to splníte, jako tadyhle ta značka. Ale nevím, jak tohle to je, to se nejsem úplně jistý, je možný, že tam jsou třeba i nějaké odlišnosti v různých verzích, třeba v nějakém starším updateu, že to bylo jinak, protože tím, že to je pokud se nepletu early access, tak tam můžou být celkem zásadní odlišnosti ještě různě. Takže to může být dost různé takhle. Jinak v dohledné době mám v plánu natočit videa na dvě nové farmářské hry. Jedna, která je taky celkově netradičně pojatá, na tu jsem dost zvědavý, a druhá potom. Druhá hra, která je taky docela dost zajímavá a už dost na ní lidi vyčkávají a očekávají. A je to víc taková jako konkurence farming simulátoru. Ale je tam spousta věcí, které jsou takový speciální, jakože jsou řekněme jiný, prostě tam máte spoustu nových plodin, myslím, že třeba tam máte i, no já to rovnou řeknu název, Pure Farming, protože tam máte třeba i, já už nevím, co tam všechno bylo, že tam můžete pěstovat, myslím, že i kávu a máte tam různý takhle exotický věci a tak dále a tak dále. Tak, jo, jinak, důležitá věc, hele, když už jsme u toho tady, když už tady jdeme teda orat, tak tím, že tohleto, já jsem se minule divil, když jsme naposledy orali, tak jsem se divil, proč nemůžeme otáčet ten pluh. Ale je to z toho důvodu, že tohleto je starší technika a hlavně dřívější technika, tam nebyla otočná, takhle ten pluh nebyl otočný. Takže tady se musí to orat speciální takovou taktikou. A to konkrétně, to budeme dělat tak, tady je to teda takový jako trošku netradiční ten tvar, není to úplně jako není to úplně hranatý to pole, ale to nevadí, začneme prostě odsaď. Nebo uvažuji, že bychom začali z tamtý strany. No, začneme z tý, když je to jedno, já začnu odsaď prostě, hlavně ať už začneme. To, jak se má orat, tak spočívá v tom, že já to tady snížím takhle. Tak, počkej. Erko, jasně. Tak, takhle budeme orat tady. OK. A je to správný pole, že jo, doufám, počkej. Jo, je to ono určitě, počkej. Jo, je to ono. Spočívá to v tom, abych to teda dopověděl, že my tady začneme na té jedné straně, potom pokračujeme na tu druhou stranu opačnou a takhle to pořád střídáme. A takhle skončíme vlastně uprostřed. S tím, že protože jak to takhle oráte, tak se vám to pořád jakoby prohlubuje tam, tak musíte jeden rok to dělat takhle, na tuhle tu stranu, a další rok, aby se to takhle dorovnalo a prostě nešlo vám to pořád tam dolů a dolů, tak musíte to zase otočit a že začnete od prostředka a jdete takhle ke kraji. Takhle se to pořád stříhá. Ono je proto přímo název, já jsem si to i pamatoval. Ale já už si to nepamatuju. Každopádně normálně, kdyby jsme měli otočný pluh, tak bychom to otočili a jeli hned tadyhle z toho místa, ale my to teď uděláme takhle ne. Ale my začneme teď, nebo budeme pokračovat na té druhé straně takhle a budeme takhle orat. To s tím střídáním takhle toho směru, tak nebo toho, kde začneme, tak
zrovna jako ve Farmers Dynasty bychom řešit nemuseli, protože tady to asi takhle reálně udělání nebude, teda aspoň předpokládám. Tak, ale to bylo celkem pro mě zjištění, které jsem netušil opravdu, protože jsme hráli pořád s moderní technikou, že jo, která to většinou měla normálně otočený ten pluh, takže proto jsem to netušil. Takže se na to omlouvám, ale každopádně jsem se schválně na to díval, jak to teda je, abych to správně tady celkově zoral. Tak, bezva. Takže budem normálně takhle orat, takhle. Budem takhle k straně, dobrý. A jak budem tadyhle na konci, tak to zase zvedneme. Tak, dobrý, a zase přejedeme sem. A budeme takhle, samozřejmě jako dalo by se to i dělat různýma jinýma taktikama, ale tohle ta je taková, takovým zvykem, že se to dělá prostě takhle. Tak, my jsme to tady udělali trošku zvláštně, dobrý, hele, pojedem sem takhle. Budeme pokračovat tadyhle, já nevím, jestli bude chtít fakt jako 100% udělat, tady není žádná stupnice nebo tak. Nebejvala tam stupnice? To si možná zase pletu s Kettle and Crops nebo tak. Ale jako ta orba tadyhle bude asi docela dlouho, protože tu tam čáp zase. Ale ta orba bude asi docela dlouho, protože ono opravdu to pole je docela velký. Ale dobrý, že čím jste víc u toho středu, tak se vám vlastně zkracuje ta vzdálenost, kterou pak musíte přejíždět na tu druhou stranu. Takže vlastně to bude čím dál tím rychleji, jakoby když to takhle vezmeme. Tak. Jako mohli by trošku vylepšit to, aby to tam nebylo takhle hranatě. To sporané místo. Ale tak co, no jako... třeba graficky než graficky na tom líp určitě třeba Kettle and Crops, nebo myslím si, že v některých ohledech i Farming Simulator je na tom trochu líp než Farmers Dynasty, ale prostě Farmers Dynasty je zase jiný v jiných věcech, nebo je tady spousta věcí, které jsou jiný v jiných věcech. Ono se to nedá prostě brát jako konkurence nebo něco takového, protože ta hra je prostě o něčem jiným trošku. Není to prostě úplně stejný žánr, je to sice hrát taky s farmářením, ale to je jako kdybyste porovnávali třeba, já nevím, kdybyste porovnávali například My Summer Car a třeba Need for Speed, jo. To je prostě blbost porovnávat, sice tam máte jako auta, máte tam závodění a je to teoreticky ta primární věc, ale není to jediná. V Need for Speedech máte třeba víc tuning a tak dále a prostě hlavně tam je to fakt primární věc, to závodění a v tom My Summer Car máte i to, že musíte přežít, že tam stavíte auto, vylepšujete ručně auto přímo a všechno možné. No a hezky nám to jde od ruky. Já myslím, že to takhle pracujeme s tím správně, že takhle ta naše orba je teď správná oproti tomu, jak jsme to dělali předtím, ale kdybych to náhodou dělal špatně, tak mě určitě na to můžete upozornit zase v komentářích. Tak, OK. Tak doděláme tadyhle, tenhle kousíček. A potom asi už se s váma rozloučím pro dnešní videjko. A jak jsem říkal, tak to můžeme potom dodělat tadyhle tu orbu v nějakým streamu zase, protože ono to zabere asi docela dost času. Ale na ten stream je to takhle ideální, protože tam na to máme celkově víc času. A můžeme přitom kecat o různých věcech a tak dále. A je to docela fajnový takhle. Takže bych to tak asi zase pojal. Určitě sledujte streamy pondělí od 21.30 streamujeme vždycky Mafii na Twitchi. Ve středu streamujeme různé hry, tam určitě Farmers Dynasty si myslím, že k tomu dojde. Tak dobře, tak já udělám ještě jeden pruh, hele, jeden řádek. A chtěl jsem říct, že ještě sledujte určitě i na Twitchi stream ve středu od 19 hodin, kde pravděpodobně na Farmers Dynasty dojde. A určitě si myslím, že na Farmers Dynasty dojde ve čtvrtek. A to konkrétně zase od 19 hodin, ale ve čtvrtek to jsou ty streamy vždycky na YouTube. Tak, ale doporučuji sledovat i ty streamy na Twitchi. Na Twitchi vás pořád ještě tak velká většina, nebo tak velký množství z vás není, ale určitě je to škoda, protože tam hrajeme spoustu různých her a bylo by škoda o to přijít. Třeba i docela velký progresy v nějaký té rekonstrukci a tak dále děláme i na Twitchi ve Farmers Dynasty, nebo tam hodně hrajeme třeba i My Summer Car, nebo například i Euro Truck se tam zahrajeme a tak dále. Takže doporučuji sledovat. OK, hele, takže já se s vámi rozloučím pro dnešní videjko. Pokud se vám dnešní let's play z hry Farmers Dynasty líbil, určitě ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud chcete být informovaný o další dnešní tvorbě, nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe. Čekujte dole v popisku videa můj Real Life kanál a tak Instagram. Real Life kanál tam zveřejňuju různé vlogy, třeba ze stavby tohohle z toho studia a ze všeho dalšího možného. Budu tam potom i skeče, pokračování série Ask a tak dále. Na Instagram dávám zase různé fotky z toho, co aktuálně dělám, co třeba natáčím, nějaké věci ze zákulisí a všechno možné. Dobře, já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště. Čau.